Zima už nám začíná dýchat na záda a všichni řidiči by tak měli už dnes pomýšlet na zimní obutí pneumatik a zajistit si termín výměny včas. Policisté stejně jako loni plánují kontroly dodržování této povinnosti. Ta byla uzákoněna loni 1. listopadu. Přesto je její dodržování výrazně v rukou přízně počasí. Od 1. listopadu pro nás zákonodárci přichystali povinnost jezdit na zimních gumách. Policisté budou nekompromisní. Zákon o provozu na pozemních komunikacích stanovuje dobu pro používání zimních pneumatik od 1. listopadu do 31. března. Nicméně je tam podmínka, že musí být souvislá vrstva sněhu, námraza nebo se takové počasí dá předpokládat. Jak přísná tedy bude policie České republiky během kontrol? V případě, že zastavíme řidiče, který nebude mít nazuté zimní gumy a budou splněny podmínky tohoto zákona, tak mu hrozí pokuta až do 2000. U zimních pneumatik platí pravidlo 4, to znamená minimálně vzorek 4 mm, 4 obutá kola, 4 mm hloubky a 4 měsíce používání. Mnoho dnů na přezutí vašeho plechového miláčka nezbývá. Pneuservisy jsou připraveny na nápor. Tak nápor určitě stoupnul. Blíží se sněžení nebo hlášený sněžení, takže tím pádem jako nápor je docela dost velký. Kolik vozů už teď přezujete? Denně? Denně tak kolem 40 vozidel. Jak se to pohybuje cenově přezutí v současné době? Kompletní celé vozidlo kolem 500 bez DPH. Pokud sem někdo právě k vám přijede, kolik času to zabere? Zabere to 15 až 20 minut. Velmi nebezpečné je podceňovat kvalitu zimního obutí. Dnes se vyrábí gumy silikonové a ačkoliv vypadají jako nové, jsou po 4 letech nefunkční. Takové gumy totiž slouží v zimě hůř než nové letní.